Dobrý den, dámy a pánové, mám tady opět super zástupce takového konkurenta levným čínským sekačkám. Jedná se o Alco 46.5 SPB a je to opravdu evropská sekačka vyráběná v Rakousku s americkým motorem za neskutečně nízkou cenu. To znamená, za relativně nízký peníze máte obrovské šasí, 46 cm záběr, americký motor, máte tam sběr do koše, máte tam mulčování a máte tam zadní výhoz, jednoduché ovládání, žádné složitosti, takže tato sekačka je prostě bomba a já myslím, že bychom se na ní měli podívat trošku detailnější. Jednoduché ovládání pomocí kovových ovládacích prvků, sečení, spodní páka na pojezd, nemáme zde žádné ovládání na plyn, žádné ovládání na pojezd, prostě jedna rychlost a motor si řídí automaticky otáčky, takže se nemusíme o nic starat, to je opravdu jednoduché. Když se posuneme níž, vidíme rozebíratelná řídítka, na zimu ideální, můžeme jednoduše uskladnit a samozřejmě nechybí koš u sekačky, v tomto případě celoplastový, dokážeme jednoduše očistit, omejt vodou a bez problémů je furt jako nový. Sekačka je vybavená centrálním nastavením výšky pomocí jednoduché páky, což je opravdu bomba, obrovská kola na zadní pohon a masivní šasí s krásným černým nástřikem, který vydrží opravdu dlouho, nevyrezne, je to evropský nástřik, takže žádná čínská levná barva. Ložiska na kolech, takže super bezúdržbový provoz, za mě určitě palec nahoru. Na sekačce najdeme pohonnou jednotku od firmy Briggs & Stratton. Jedná se o řadu 500, označení E. Samozřejmě má to ready start, je to jednoduchý strašně nastartovat. 140 kubíků a na ten záběr 46 cm té sekačky je to naprosto dostačující. Řekl bych až opravdu extrémně silný na tento záběr, takže vás nezastaví ani mokrá tráva, ani trošku přerostlá tráva, ani mulčování. Ideální kombinace tohoto motoru a šasí sekačky. Sekačka, jak jsem říkal, je vybavena obrovským šasím, to znamená, vidíme tamhle vzadu prostor pro proudění posekané trávy do koše, to znamená, neucpe se nám tunel, neucpe se nám to ani mokrou trávou a ten koš se naplní úplně dokonale, takže to je nesporná výhoda této sekačky. Nechybí nůž, masivní nůž s prolisama, jo, to vidíme, jak jsou prolisované, ta pevnost toho nože je neskutečná, žádný kámen ho nezastaví. Vidím tady takovou filcovou podložku, která trošku nahrazuje střecí spojku, to znamená, když něco chytneme, tak to trošku pohltí ten náraz a nezničíme hnedka hřídel motoru, takže to je taky úplně dobrá věc a v celku to tvoří takový kompaktní stroj, hlavně s jednoduchou obsluhou. Takže já bych to shrnul. Pro koho je sekačka dobrá? Určitě pro někoho, kdo má odpor k čínským věcem, chce evropský stroj, chce stroj na nějakých 700-800 metrů trávníků s jednoduchou obsluhou, údržbou, bez zbytečných plastových krámů, tak právě pro toho je Alco 46.5 SPB s Briggsem. Samozřejmě, co na závěr doporučím, je sekačku zakoupit přímo u nás. My zajišťujeme záruční, pozáruční servis, máme mechaniky přímo na prodejně i servis, objednáme vám náhradní díly, není problém, prostě komplexní servis pro vás od nás, od firmy Namir, takže se přijďte podívat a rádi vás uvidíme.